Dominiku, ty jsi poměrně hodně mladý a už máš vlastně firmu Řidičáky zpět. Já prozradím posluchačům, že tobě je vlastně 24 let. Ano, ano. Co jsi vlastně vystudoval, nebo nestuduješ ještě náhodou? No, já mám teď studium přerušený, protože nestíhám udělat bakalářku. Ale jinak jsem vystudovaný, studoval jsem v Mladý Boleslavi na průmyslovce konstrukci osobních automobilů, což bylo úspěšný, ale bál jsem se jít na ČVUT, tak proto jsem šel studovat veřejnou správu a díky tomu teď i ty řidičáky vlastně. A děláš člověk ještě třeba něco jiného, nebo už se věnuješ jenom prostě naplno jenom těm řidičákům? No, já toho mám víc. My jsme akciovka, vlastně hlavní tahoun je vlastně těžba v lese, lesní práce, máme tam 10 lidí, plus teď rozjíždíme ještě pro pracovní úřad, pro lidi, kteří nemají dostatečné vzdělání, aby mohli dělat nějakou odbornou práci, tak připravujeme rekvalifikační kurzy, velice zajímavý rekvalifikační kurzy, jo. Třeba kurz konstruktér ve 3D pro průmysl, jo, což si myslím, že je velice zajímavý kurz. Já se jako vrátím k těm holkám, já jsem se s tebou vlastně bavil o tom, že v Rumburku máte krásný holky, já už asi možná vím proč. 24 let, chytrej, dvě firmy, teďka plánuje koupit R8, má doma mamuta, ty holky si na tebe musí hrozně lepit, člověče. No, ale já jsem strašně zkažený člověk. To je ale nejlepší, kámo. V holkách. To je to nejlepší. Hele, jsi mladý a člověk si musí užívat, že jo? No přesně tak, já mám na holky smůlu. Já, co holka, z ní se vyklubem rycha. Já tomu říkám vždycky tak, to jsou prostě holky, to jsou vždycky ty 3 měsíce. Každá holka se dokáže 3 měsíce přetvařovat. No přesně potom tak. Potom se ukáže, co je to za potom. A hlavně, že jo, chlap, když je zamilovaný, tak jeho mozek je na nějakých drogách, co si ten mozek vytváří. On se přesouvá, to říkám, že se přesouvá o 2 partie níž. No. No, hodně. To těm holkám samozřejmě dělá dobře taky, ale ne tak často, no. Co bychom mohli ještě povědět, Dominiku? O tobě jako o sobě. O mě o sobě? No, že všechny moje vize se snažím zhmotnit a všechno ve velkým. Děláš to dobře a ti v tom strašně moc fandím. Děkuju.